Knížka Soukromý život božských pěvců od Marcia Levisu. Taky intimnosti. Kapitoly o Lucianovi Pavarottimu. To je. Sledování váhy se za kapitolami, jo? Co? Podtitulek Pavarotti dohání ženy k šílenství, když však hony pořádají, vidí, že těžko k němu se dostávají. Ron Rubin. Luciano radí jak zhubno. První bod, číslo 1. Rychle, má malou paměti. Jen se podívejte na kalorickou hodnotu hot dogu, já musel drog. Půjde maximálně o 200, 300 nebo možná 400 kalorií. Já jako Luciano Pavarotti se snažím rozdělit kalorickou hodnotu jednoho jídla mezi dvě. Bod číslo 2. Existuje několik triků, jak zhubnout. Jedním z nich je čekat co nejdéle s jídlem, však žaludek je už i bez toho dost šťastný, protože ví, že se k jídlu chystá. Chci ledničku nacpanou čerstvým ovocem, pak plotínkový vařík, abych si mohl uvařit špagety. A nezapomeňte zkontrolovat výška lednice, nerad bych přišel o prsty. Vodu si přivezu sebou v závorce, instrukce slavného tenoristy pro personál hotelu Four Seasons ve Washingtonu před Lučanovým týdenním pobytem. Další bod. Když držíte dietu, nepijete k jídlu víno. Nevím, čím to je, ale jsem přesvědčený, že kalorie vína nějakým záhadným způsobem reagují s kaloriemi jídla. Že by. Naučil jsem se jíst jídlo studené. Tím eliminuji dobu čekání, než se uvaří. A poslední bod ten mě dostává, pánové a dámy, dámové a pány. Než se začnete dusit smíchem nad mými radami ke zhubnutí, zastavte se trochu a zamyslete se. Nevíte, jak tlustý jsem mohl být? Poslední věc. Nevíte, jak tlustý jsem mohl být, kdybych tenhle svá tajemství neměl.